Tak dobrý den, vítejte na další přednášce z datových formátů. Dneska se budeme zaměřovat na první ze dvou grafových datových formátů, a to je datový model, tedy IBF, a jeho takové nejširší použití, což jsou propojená data. To, co jsme si ukazovali minule, tak bylo konceptuální modelování, pak jste si to i zkoušeli na cvičení. Tedy něco takového jste už viděli, tady máme ten náš datový katalog, který má datové sady a jejich distribuce. No a tady jsme si vlastně na úrovni, kde se nebavíme o ničem technickém, řekli, o čem budou nějaká data, se kterými budeme nějak pracovat. Například, jak budeme publikovat nebo konzumovat, nebo prostě se s nima z nějakého důvodu, nebo o nich z nějakého důvodu bavit. No a začínali jsme s něčím velice jednoduchým. To byla takováhle třída pomocí UML diagramu tříd. A vyzkoušeli jsme si tedy, jak takový konceptuální model vytvořit. No a dneska na to navážeme. Představte si, že tady máte takovýhle dost jednoduchý konceptuální model a že budete mít i nějakou datovou instanci k tomu. Takže opravdu budete mít data, které odpovídají tomu, co je tady namodelováno. Takže představte si takovou instanci a jak někomu popíšete, co v těch datech vlastně tedy je. No tak zřejmě budete říkat věci jako, tak existuje nějaká věc a ta věc je typu katalog. Ten katalog má nějaký název. Teď tam bude, protože je to instance, tak už tam bude konkrétní název. Ten katalog má taky nějaký popis, zase je to instance, takže tam bude konkrétní popis. No a pak ten katalog má nějakou domovskou stránku a zase, protože je to instance, tak tam bude konkrétní hodnota. A bude to webová stránka, tak tam bude URL. No a takovýmhle způsobem si můžete někomu převyprávět, co vlastně v těch datech je, když si teda řekneme jednu instanci takovýhle jednoduchý věci. Potom, když ten konceptuální model a ta data jsou složitější, tak už by to samozřejmě trvalo, ale dokážeme si představit, že vlastně libovolní data jsme schopni převyprávět takovýmhle způsobem pomocí jednoduchých tvrzení. No a když se podíváme tady na ta tvrzení, tak oni, jednak jsou to jednoduchá tvrzení a mají nějakou strukturu. Vždycky říkáme nebo identifikujeme tu věc, o které něco tvrdíme. Takže nějaká věc, a já říkám, že je to katalog, tak to, o čem tvrdím, je nějaká ta věc. Pak už vím, že to je katalog, tak říkám, no a ten katalog má název a ten katalog má popis a má nějakou domovskou stránku. Takže vždycky v tom tvrzení mám v první části to, o čem něco tedy říkám. Pak tam mám tu druhou část, tu zelenou, která říká vlastně to, co říkám. Jak propojuju tu první část s nějakou hodnotou, a nebo s nějakou jinou věcí, kterou zase identifikuju v té třetí části toho tvrzení. Jako třeba v případě té webovské stránky, že říkám katalog, to je ta první věc, má webovskou stránku nebo má domovskou stránku a domovská stránka je ta věc, ke který existuje ten vztah, že má domovskou stránku právě mezi tím konkrétním katalogem a tou stránkou. Takže takovými jednoduchými tvrzeními já vlastně jsem schopen říct, co je v těch datech. No a já si to můžu i namalovat. Takže já můžu říct, je tady nějaká věc, to pro mě bude oválek v grafu. No a ta věc je katalog. Tak ten katalog bude jiný oválek v grafu, tady tím myslím katalog jako typ věcí, který můžou existovat, takže katalog jako typ věcí. No a pak to tvrzení je, že ta první věc je tím katalogem, nebo má ten typ katalogu. No a já to tvrzení, ten vztah, budu reprezentovat jako hranu v tom grafu. A ta hrana povede z té věci, o které něco říkám, do té věci, kterou k té první věci dávám do vztahu. A tu hranu pojmenuju tím vztahem, který chci použít. Takže je nějaká věc a ta je typu katalog, tak můžu nakreslit takovýmhle způsobem. A můžu pokračovat. Takže já řeknu, fajn, a tohle ta věc má název. Teďka, když budu mluvit o nějaký konkrétní jednoduchý hodnotě, jako třeba řetězec, tak použiju obdélníček. Takže říkám, nějaká věc má název, můj katalog. Pokračuju dál, říkám, nějaká věc má popis a
je tam nějaký konkrétní popis. Můžu jít dál, ta samá věc má nějakou domovskou stránku a ukážu si na tu domovskou stránku. Navíc o té domovské stránce vím ještě, že to je tedy webová stránka. To tam není úplně explicitně řečeno, ale já si to z toho dokážu vyvodit, takže řeknu, že tohle je nějaká stránka. Tak. Nějaké dotazy zatím, nebo je to zatím přímočaré? Je to přímočaré. Dobře. Aha, dotaz? Jo, rozumím a hnedka se k tomu dostanu. Tady samozřejmě to tak vypadá, že by to mohla být i řetězcová hodnota, ale v našem případě budeme věci identifikovat pomocí URL. Co to je URL, jsme říkali předtím, URL, IRI, URI a tak dále. No a tady v tom případě ta stránka bude tady tohle z toho typu válek. Co to je přesně za typ, si řekneme za chvíli. A nebude to tady zase ten text. Mohl by to být i text, ale pak bych o tom už nemohl říkat další věci, jako že to je stránka. Tady v těch obdélníčkách, zase co to přesně si řekneme za chvíli, tak tam ten graf jako končí, to jsou listy. Když chci ještě pokračovat, tak potřebuji tady ty ovátky. Tak jo, tak abych pořád neříkal, existuje nějaká věc a to je typu katalog, tak minule, že jsme si povídali o identifikátorech. Říkali jsme, že pro identifikaci věcí, zejména na webu, ale obecně budeme používat IRI, URI, URL, jedno z toho. Tady v tom případě tedy, dejme tomu, to bude takovéhle IRI. Takže já ho budu používat, tohle z toho IRI, pro identifikaci toho mého katalogu, o kterém se tady bavím. No a můžu pokračovat dál. Ten typ věcí katalog, tak to je taky nějaká věc, že? Je to nějaký typ. No a abych pořád nemusel vysvětlovat, co přesně za typ tím myslím, tak já ho taky budu identifikovat pomocí URL nebo IRI. Teďka je to celkem jedno, představte si klidně URL. No, dobře, budu pokračovat dál. Abych nemusel nikomu vysvětlovat, co myslím tím, že něco se nějak jmenuje, tak já i ten vztah, který tady je, že něco se nějak jmenuje, tak ten vztah je taky nějaká věc. Protože si na ní můžu ukázat, je to vztah, který říká, že něco se nějak jmenuje. Takže si ho pojmenuju pomocí URL. No a pokračuju dál. Že má něco popis, je vztah, je to nějaká věc, tak si ji zase pojmenuju pomocí URL. Že má něco nějakou domovskou stránku, je zase vztah, zase je to nějaká věc, takže si ji zase pojmenuju pomocí URL. To, že něco je nějakého typu, tak to máme použít tady dvakrát. Že? Teď říkám, tohle je stránka a teď říkám, tohle je katalog. Takže tuhle tu vazbu taky nahradím nějakým URL. Aby to bylo globálně jednoznačné, aby každý věděl, že tady ta vazba znamená, že něco je nějakého typu. No a pak samozřejmě stránka jako typ je taky nějaká věc, takže zase si ji pojmenuju pomocí URL. A teď každý bude vědět, že tady je nějaká věc, která je typu webovská stránka, pokud ví, že tohle URL zrovna reprezentuje typ webovská stránka. No a protože ta URL se mi tam přestávají vcházet na ten slide, tak já si pomůžu technikou, kterou si za chvíli zase vysvětlíme detailně. Není to nic těžkého, říká se tomu prefixování. A v podstatě vezmu nějaké společné začátky těch URL, jak tady vidíte, typicky až po poslední lomítko nebo po poslední hashkříž. A tenhle ten začátek si pojmenuji něčím kratším. Takže místo tady pur.org, lomeno dc, lomeno terms, lomeno description, já budu mít dc terms dvojtečka description. A podobně pro ta jiná URL si zadefinuju takovéhle zkratky za ty začátky dlouhé. Tyhle ty definice někde budu mít, budu si je pamatovat. No a ale jinak, tyhle zkrácené formy těch URL pořád reprezentují plné globální unikátní URL. Tak, takže takhle jsem si vlastně zakreslil to, co tady říkám o nějaké té konkrétní instanci datové, jako je třeba ten datový katalog. No a teď to můžu říct se z druhé strany zpět sem. Já jsem říkal, že ta jednoduchá tvrzení jsou jednoduchá, mají tři části a teď jasné, i barevně, že čemu ty jednotlivé části těch tvrzení vlastně korespondují v tom grafu, takže
Já teďka můžu říct, že tohle opravdu bude tvrzení. Budu ji taky tomu tvrzení budu říkat trojice do budoucna, protože má ty tři části. No a můžu si tohle tvrzení i textově zapsat tak, jako vpravo vidíme v tom grafu. Takže existuje věc, a teď už vím i, čím je identifikovaná, a tohle je katalog, tak můžu zapsat jako tohle tři URL, tohle tři IRY. Protože vím, že tohle mi identifikuje ten můj katalog, tohle identifikuje vazbu, že je typu, je tady nahoře, a tohle je ten typ katalog. No a takhle můžu pokračovat dál. Takže řeknu, že katalog má nějaký název, a to je ten můj katalog. Katalog má popis, to je ten můj popis katalogu. Katalog má nějakou domovskou stránku, a to je ta domovská stránka. No a nakonec, že domovská stránka je typu webovská stránka. Takže, jak jsem měl předtím ta tvrzení v angličtině, tak teď úplně vedle mám to samé, ta samá tvrzení, akorát v datovém modelu RDF. Je to grafový datový model, jak to souvisí s grafem, jsme viděli, protože jsme si to nejdřív vlastně nakreslili jako uzly a hrany v tom grafu. No a každá ta věc v tomhle datovém modelu je identifikovaná pomocí svého URL, protože URL je globální jednoznačný identifikátor, nehrozí, že by tu samou věc omylem, nebo že by stejný identifikátor omylem někdo jiný použil pro něco jiného, takže to je docela příjemný identifikátor. No a tím pádem já mohu tenhle tvrzení v angličtině říct takhle v RDF. Tím se tedy dostáváme k tomu pojmu RDF, je to tedy jeden z grafových datových modelů a je to webový standard konzorcia V3C z roku 2014, je první verze 2004, je první verze 2014, je takový drobný update. Asi se ani nebudeme zatěžovat tím, v čem ten update spočíval. Takže poměrně už starý standard pro reprezentaci právě dat na webu. Celý ten datový model vlastně funguje tak, jak jsme si právě ukázali. Takže máme uzly a hrany v grafu. Ty hrany jsou orientované, ty uzly nám identifikují nějaké věci. No a celý ten graf se dá popsat pomocí jednoduchých tvrzení, které se právě skládají ze subjektu, predikátu a objektu. Takže to tvrzení je trojice. Když už to bude opravdu v tom datovém modelu RDF, tak tomu budeme říkat RDF trojice. No a takové tvrzení je třeba, že Jakub Klímek studoval na Karlově univerzitě, ale těch tvrzení už jsme dneska viděli docela hodně. Každé z nich je jedno takové jednoduché tvrzení, které se skládá z těch tří částí. Důležité je, že teď ze začátku se bavíme o datovém modelu a nebavíme se ještě o tom, jak to potom vypadá třeba v nějakém textovém souboru. To, jak to vypadá v nějakém textovém souboru, to už je serializace konkrétní a pro RDF je jich 7 standardních. Máte je vypsané tady, my si některé z nich předvedeme, ale jednu z nich jsme trošku už viděli, protože taková ta tvrzení, která vypadají skoro jako text, tak to je právě serializace RDF Turtle. No a představme si tedy ten datový model RDF trošku detailněji, trošku formálněji, i když ne moc. Ten základ už jsme viděli, to je ta trojice, to je to tvrzení. Protože všechny části, skoro všechny části té trojice mohu nebo musím identifikovat pomocí IRY nebo URL, tak to tvrzení vypadá takhle. Tady to je nějaká věc identifikovaná s tím URL, o které budu něco říkat. Tohle je to, co o ní říkám, třeba, že má tvůrce, tady v tom případě. Pořád, pokud vás máte to, jak víte, že zrovna tohle URL znamená, že někdo má tvůrce, tak k tomu se dneska taky dostaneme, nicméně ty definice těch URL se združí do něčeho, čemu se říká RDF slovníky a tam jsou právě identifikována ta URL spolu s tím významem, který mají. Takže tady vím, že tohle to znamená, že tahle věc má nějakého tvůrce, no a ten tvůrce je nějaká jiná věc v tom RDF grafu a je identifikována tímhle s tím URL nebo IRY. Můžu to zapsat graficky, tak jak jsme viděli, takže pokud se bavíme o té věci, která je identifikována pomocí IRY, tak to bude v grafické notaci ovál. No a ta hrana je ten predikát, má název, to je to IRY. No a tady tohle je zase jiná věc v tom RDF grafu,
takže zase další ovál. Takže grafická reprezentace této trojice je, co vidíme. No a tím jednotlivým částem se nějak říká, takže už víme, že první část je subjekt, nebo ten zdroj té hrany je subjekt, ten cíl té hrany je objekt a ta hrana samotná je predikát, někdy se tomu říká vlastnost. A když se jedná tedy o nějaký zdroj, věc, která je identifikována svým IRI, tak anglicky je to resource, česky je to prostě věc nebo zdroj. No a už jsme viděli ještě druhý typ ADF trojice, na který jsme narazili, a to je ten, co na tom, v té třetí části, v té části objektu, nemá nějakou jinou věc identifikovanou svým IRI, ale má tam nějakou primitivní hodnotu, jako třeba text, datum, datum a čas, boolovskou hodnotu, číslo nebo něco podobného. No a tady zase máme tu samou věc, tentokrát tohle znamená, že se týká něčeho a to něco je napsáno jako text. V té grafické notaci tohle je ten obdélníček a říká se tomu literál, literálová hodnota. Takže tohle je literál, obsahuje nějakou, nějakou jednoduchou hodnotu. Ta vlastnost toho literálu je, že nemůže být nikde jinde než jako objekt. Takže nemůžete o tom literálu říkat další tvrzení, kde by ten literál byl v pozici subjektu. Kdybyste tohle to chtěli, tak musíte pro reprezentaci toho literálu vytvořit IRI, udělat z toho zdroj, takže oválek, a pak o tom něco říkat. Takže zase, všechno je stejné, až na to, že na pozici objektu je teďka literál. Nějaká jednoduchá hodnota. Prefixy jsme si už říkali. Takhle to vidíme úplně explicitně, takže já, abych ta IRI zkrátil, tak místo takového IRI budu říkat, já budu mít prefix DCTN z dvojtečka, ten je definován takhle a tečka. Tohle to vidíte, že je tady tenhle ten začátek až po to poslední lomítko, no a pak, když to někde použiju, tak to použiju takhle. DCTN z dvojtečka a creator je to samé, jak bych psal tohle dlouhé IRI nebo URL, jenom je to kratší. A existuje služba prefix.cc, kterou když použijete, nebo když budete v situaci, že vidíte jenom to zkrácené, ten zkrácený prefix, třeba DCTNs, a potřebovali byste vědět, za co je to prefix, to znamená tu definici, tak tady tohle služba prefix.cc / název toho prefixu vám to řekne. Je to komunitně spravovaná služba, takže se tam hlasuje o to, která z těch definic tohle prefixu je ta nejsprávnější, a typicky to funguje dobře. Takže to, co se tady dozvíte, tak to bývá správně. Ta situace může být, že píšete nebo vidíte nějaký třeba dotaz v jazyce Sparkle, o kterém si budeme říkat příště, a tam vidíte jenom ty zkrácené formy a potřebovali byste tam dodat ty definice, abyste měli validní dotaz. Tak to je takový typický případ užití tady té služby prefix.cc. No, tak zatím jsme si ukazovali pár trojic. Vlastně na tom příkladu katalogu jsme jich viděli i víc. Tady jich zase vidíme víc. Máme nějakou stránku, která má tvůrce, týká se něčeho, je v nějakém jazyce. Jako příklad, není to úplně 100% dobře, ale jako příklad to poslouží. No a grafickou reprezentaci toho samého. Co je tady důležité říct je, že ten datový model ADF je množina, ADF trojic. A množina speciálně znamená, že neexistuje žádné uspořádání těch jednotlivých tvrzení. To znamená, že když vidím takhle ty tři tvrzení, já nemůžu říct, které je první, které je druhé, které je třetí. To uspořádání tam prostě není. A nedá se na ně spolehnout, když tam není. Tak, teď ještě krátce k těm literálům. My jsme si to představili zjednodušeně. A to, že literál je nějaká jednoduchá hodnota a tím to bylo vyřízeno, není to tak. Ten literál ve skutečnosti má vždy dvě části. Jedno je ta jednoduchá hodnota. To je opravdu nějaký řetězec, jako třeba tady 2020.04.23. Ale pak má ještě tu druhou část. Tady v tom případě je to IRI datového typu toho literálu. Všimněte si, že tohle IRI je zrovna z jazyka XML schéma. My jsme si na konci minulé přednášky říkali, že ve všech těch datových formátech vlastně se používá stejný systém datových typů, a to je právě ten definovaný v XML schématu, v jazyce pro popis XML schéma, taky se k němu dostaneme, ale později. No a tady tohle je přesně IRI toho datového typu datum.
Takže ten literál má dvě části. Jednak tu textovou část, která syntakticky odpovídá tomu datovému typu, a pak IRI identifikující ten daný datový typ. A ještě trošku komplikace s těmi literály. Tohle to není jediný typ literálu, je to jenom jeden ze dvou. Ten druhý typ literálu vypadá takhle a obsahuje text v nějakém přirozeném jazyce. Text v přirozeném jazyce není samozřejmě žádného datového typu, který naleznete v jazyce XML schéma, ale protože jsme na webu, tak potřebujeme říct, v jakém tedy přirozeném jazyce ten text je, právě proto, aby jsme mohli zobrazovat správnou jazykovou verzi, nebo aby jsme mohli třeba ten text předhodit nějakému překladači a říct, jaký je to jazyk, ze kterého má překládat a podobně. No a to se značí takto zavináč a dle ISO standardu dvoupísmená zkratka jazyka. Ve skutečnosti ten takzvaný language tag nebo jazyková značka, jak se tomu říká, může mít i složitější syntaxi, ale s tím se teďka nemusíme zatěžovat. Jenom se nalekejte, když třeba v nějakém třeba evropském kontextu tady uvidíte ještě něco dalšího. To, co se tady může vyskytovat, je třeba nějaká podvarianta toho jazyka, například u čínštiny, jestli je to tradiční, nebo zjednodušená čínština. A dál tam může být také, že tohle je text, který byl originálně v angličtině a pak byl automaticky přeložen třeba do němčiny. To všechno se dá reprezentovat v té jazykové značce, ale nám teďka bude stačit tohle jednoduchá. Takže literály FADF mají dva základní typy. Jeden ten, který má nějakou jednoduchou hodnotu a její datový typ, a ten druhý, který obsahuje text a jazykovou značku. Pokud někde vidíte literál a není tam napsáno nic, ani datový typ, ani jazyková značka, tak se bere, že je datového typu string, čili řetězec z XML schémat. No a ještě si řekneme o speciálním druhu predikátu. Není speciální z důvodu, že by v tom datovém modelu byl nějaký speciální, ale je hodně používaný, vlastně asi nejpoužívanější, protože říká, že něco nějakého typu. My už jsme tohle vazbu viděli na našem motivačním příkladu, takže tady to jenom zdůrazňuji, že taková první věc, co chcete říct o jakékoliv věci, o které máte data, tak je, jakého je typu, aby si někdo, člověk nebo aplikace mohli představit, jak se asi s takovou věcí bude pracovat, co tam o ní může být. No a to se právě indikuje pomocí té vazby ADF type, kterou už jsme viděli. Takže tady máme nějakého člověka, který je typu člověk. Tady tohle je zase URL toho typu. No a proč je tady tohle druhá část, kde to vypadá trošičku množinově, tak to je proto, že na tuhle vazbu nebo tohle tvrzení se dá dívat i množinově. Když si řeknu, že tohle mi vlastně identifikuje množinu všech instancí tohle daného typu, to znamená všech lidí, tak potom tahle vazba neříká nic jiného, než že tahle věc, identifikovaná tímhle s tím IRI, je elementem té množiny všech instancí těch věcí daného typu. Takže oba ty pohledy na tu věc, jakože něco nějakého typu a tady to, že je elementem té množiny všech instancí daného typu, to je jedno a to samé. Opravdu se na to tak dá dívat. No a potom v téhle z té trojici ten objekt se nazývá taky zdroj a věc a všechno, ale navíc ještě třída. K tomu se zase dostaneme trošku za chvilku. A třídy a jejich definice jsou druhá věc, kterou najdete ve slovnících. Takže tam budou definice těch predikátů a definice tříd, které se používají pro popis věcí z nějaké domény. Tak, z hlediska datového modelu RDF je důležité ještě si říct, že existuje něco, co vypadá graficky takhle. Je to oválek, takže víme, že to je věc. Dá se o tom něco tvrdit, ale není tady žádné IRI. Čili není to ničím globálně jednoznačně identifikováno. I přesto, že to není globálně jednoznačně identifikováno, tak lokálně v nějakém dokumentu, který obsahuje ta ADF data, tak to samozřejmě taková věc identifikována být musí, protože musíme být schopni říct, že tahle věc je objektem v téhle trojici a subjektem v těchto jiných třech trojicích. Takže tomuhle se říká blank node, prázdný uzel, a je to uzel, jako každý jiný, až na to, že nemá IRI z nějakého důvodu, někdo ho nechtěl vymýšlet, nebo se prostě někdo ho nechtěl spravovat, ta IRI pro tyhle věci, anebo si někdo myslel, že na tu věc nikdy nikdo nebude chtít vytvořit odkaz a byl si tím jistý. No a potom lokálně samozřejmě takové ID tohle z toho blank node je třeba tady to A1. Takže vidíme, že speciální prefix pod tržítko je použit,
a potom lokální ID A1 a říkáme, tady něco má adresu, to je tohle, to je to A1 a to A1, zase tohle, má ulici, město a PSČ třeba. Tak, takže uzel bez IRY je blank node. Tak, to bylo letem světem datový model ADF podle těch webových standardů. Je to tedy ještě formálně orientovaný, pojmenovaný multigraf. Je orientovaný proto, že ty predikáty vždycky jdou ze subjektu do objektu, je to orientovaná hrana. Pojmenovaný proto, že ty predikáty zase mají své jméno, ty hrany, a to je to IRY té vlastnosti, toho vztahu. No a je to multigraf, protože mezi dvěma uzly můžeme mít více hran s různými významy. No a dost už tedy na té datově modelové úrovni a podívejme se na nějaké konkrétní serializace. To znamená, jak data, na která koukáme skrz ten datový model ADF, jak je můžeme zapsat do textu. No a první taková nejjednodušší serializace je N-triples. Je opravdu jednoduchá a je v podstatě celá vysvětlená tady na tom jednom jediném slajdu. A to proto, že nic moc neumožňuje. Říkali jsme si, že datový model ADF je složen na trojic a ty trojice jsou v zásadě dvojího typu. Jedna, která má na pozici objektu nějakou věc identifikovanou pomocí IRY a druhá, která má na pozici objektu literál, který může být buď s language tagem, anebo s datovým typem. No a to je přesně ono. Takže když se řekne, že takovýhle datový model se má zapsat do textového souboru serializaci N-triples, tak to znamená, že se vezme každá trojice v tom datovém modelu, každá trojice z té množiny trojic. No a zapíše se menšítko IRY subjektu, většítko mezera, menšítko IRY predikátu, většítko mezera a menšítko IRY objektu, většítko mezera a tečka. Jediný komfort, který ta serializace poskytuje, je, že tam můžete psát ta kříže komentáře, které potom se při načítání ignorují. No a pokud na pozici objektu tedy není věc identifikovaná s ním IRY, tak potom je tam literál a jeho hodnota se zapisuje do dvojitých uvozovek, no a pak je tam buď ten language tag a tečka, anebo IRY datového typu a tečka. A to je celé. Takhle můžu zapsat opravdu jakákoliv data v datovém modelu ADF bez jakýchkoliv optimalizací. Taková jednoduchá serializace má samozřejmě výhody a nevýhody. A jednou z těch výhod je, že je právě hrozně jednoduchá. Takže je jednoduché napsat nějakou knihovnu nebo parser, který zkrátka ty data čte nebo zapisuje. A to je jednoduché, také se dá na to opravdu koukat jako na proud nějakých trojic, který se dá skoro libovolně kdekoliv říznout, což zase je výhoda na webu, když se posílají data po částech, že prostě tady to můžete kdekoliv na novém řádku uříznout a pak pokračovat za chvíli dál. No a má to samozřejmě tu nevýhodu, že je to hodně ukecené. Takže ta IRY samotná sama o sobě už jsou dlouhá. Často se opakují, zvlášť když se používá hodně predikátů a tříd z jednoho slovníku, protože ty začátky těch IRY, které vlastně identifikují ten slovník, tak se pořád opakují v každém tom IRY. No a tím pádem to zabírá hodně místa jak na disku, tak při přenosu sítí, pokud se to nekomprimuje při tom přenosu. Takže pojďme se podívat na to, co se s těmi nevýhodami dá dělat. Mějme tedy takovýhle pět ADF trojic, serializaci N-triples. No a co tedy vidíme? No tak jednak všechny ty trojice jsou o stejném subjektu, nějaká stránka. Některé ty predikáty jsou, všechny jsou ze stejného slovníku a některé se dokonce opakují. No a teď je otázka vlastně, co s tím vším můžeme dělat. Tak první věc už známe, zavedeme si ty prefixy. Čili všechny prefixy těch URL, které se mi vyskytují v těch datech, tak já si nejdřív zadefinuju pomocí toho slova klíčového zavináč prefix, název prefixu, začátek toho URL a tečka. A pak už jenom používám tyhle ty prefixovaná URL. Vidíte, že už tahle změna znamená, že tohle se čte mnohem lépe i lidem. Mimochodem teď míříme k serializaci, která právě jeden z cílů má, že ta data jsou dobře čitelná i pohledem člověka.
Takže tohle je první věc, která v té serializaci IDF Turtle, kterou jsme částečně viděli, tak se používá prefixy. Druhá věc, hodně se mi tady opakuje ten subjekt, přitom všechny trojice jsou o tom jednom subjektu. Takže si to zoptimalizuju a řeknu, dobře, pokud další trojice bude o tom samém subjektu, tak já tuhle tu první trojici nebudu končit tečkou, ale středníkem. Když tady bude středník, tak říkám, že ta další trojice je o stejném subjektu a tím pádem řeknu jenom predikát a objekt. No, fajn, ale i ty predikáty se mi tady opakují. Třeba tady ta stránka má dva tvůrce, to znamená, že každý z nich je připojen stejným predikátem, protože oba jsou tvůrci. No a tím pádem já bych se chtěl zbavit i tohle. Potom taky ta stránka má název v češtině a název v angličtině, takže dva názvy. A i to je duplicita. Tak si zavedu další znak a to bude čárka. Pokud ta trojice končí čárkou, tak jak subjekt, tak predikát jsou stejné. Takže pak už říkám jenom ten nový objekt té trojice. No a teď už vidíte pomalu, že tahle data začínají trošku připomínat i jakési odstavce textu vzdáleně, ale přeci vidím, že prostě celý ten odstavec se týká nějakého subjektu, no a pak má nějaké tři vlastnosti, z toho některé mají více hodnot. Takže je to rozhodně čitelnější, než kdyby to bylo těch originálních pět trojic, které stále vidíte nahoře. No a s těmi prefixy se dá i trošku hrát, takže můžete mít prefix, který nemá žádné jméno. To je tady tenhle ten. Pak ho definujete prostě bez toho jména, jenom jako dvojtečku. A jinak to funguje úplně stejně. To znamená, v těch trojicích, které máte tady, dvě trojice, tak kdekoliv je dvojtečka a použitá tedy jako prefix, tak je tím myšleno tenhle ten prefix bez nějakého jména. Zrovna tak za ten prefix není třeba nutně nic dávat, co by se potom k tomu URL přelepilo. Když se použije jenom prefix na místě subjektu, predikátu nebo objektu, tak to znamená, že to celé URL je to URL toho prefixu. Takže speciálně jenom dvojtečka je ten prefix, co nemá jméno a nic se za něj nepřilepí. Tím pádem tady tenhle dvojtečka a tahle dvojtečka obě znamenají přesně tenhle URL. Vpravo máte tedy rozepsány ty dvě trojice a jsou tady všechny možnosti. Tohle je klasické použití prefixu, tohle je prefix, za který se nic nedává, tohle je prefix bez jména, za který se nic nedalo. Tady je prefix bez jména, za který ale něco přilepím. Zase prefix bez jména, za který nic nepřilepím a klasické použití prefixu. Takže to je spíš, aby vás to nikdy nepřekvapilo. No a teď si situaci trošku zkomplikujeme a to začneme mluvit o relativních IRY. Zatím jsme IRY jako identifikátory vždycky viděli v plné podobě, jako plné absolutní IRY, začíná schématem HTTP nebo HTTPS, pak je dvojtečka, lomeno, lomeno, doménové jméno a tak dále a tak dále. A tohle plné absolutní IRY jsme si zkrátili pomocí prefixů. A pak jsme ho zapisovali takhle bez těch menší tek a větší tek. To ale není jediný způsob, jak zkrátit zápis daných IRY. Můžu použít i to, čemu se říká relativní IRY a potom používám pořád menší tek a větší tek, ale uvnitř není celé IRY. Je relativní vůči něčemu. A já potřebuji vždycky vědět vůči čemu, a tomu se říká base nebo základna těch relativních IRY. Vždycky, když se mluví o relativních IRY, představte si třeba souborový systém u vás na počítači, tak jste v nějakém aktuálním adresáři, to je ta základna, ale tam teď můžete identifikovat soubory a jiné adresáře a nemusíte začínat vždycky v koření toho souborového systému, můžete začít v tom aktuálním adresáři. Tady je to stejné. No a tady máme relativní IRY. No a nové klíčové slovo base, které nám umožňuje zadefinovat tu základnu, vůči které jsou ta relativní IRY relativní. Což nás samozřejmě vede k tomu, co když v tom souboru jsou relativní IRY a žádná základna definována není. No a pak je to extra komplikované, protože typicky, buď to se ten soubor někde nachází na webu, potom to URL toho souboru je ta základna, no a nebo se nenachází někde na webu, prostě ho někde načtete a pak při parsování takového souboru musíte základnu specifikovat, což samozřejmě má ten efekt, že pokud se v tom dokumentu vyskytují IRY před tím klíčovým slovem base, tak po každé, co ten soubor někam přestěhujete, tak všechna ta IRY změníte, což není úplně žádoucí. Někdy jo, ale to je hodně speciální případ,
pro nás tady teďka to žádoucí není. Tím chci říct zase, těm absolutním iry se vyhněte, nebo když už, tak začněte ten soubor tím, že zadefinujete tu base, vůči které ta relativní iry jsou relativní. Tak, specialitka pro AD v Turtle existuje něco jako více řádkový řetězec. Je to prostě speciální zápis literálu, trojité, dvojité uvozovky a uvnitř řetězec, který může obsahovat prázdné nové řádky. Žádné jiné efekty tohle to nemá. Speciálně všechny znaky, které je třeba escapeovat i v běžných literálech, tak je třeba escapeovat i v těch vícerádkových literálech. Týká se to zejména uvozovek, ale i většítka, lomítka a podobně. No a někdy narazíte na to, že ten celý soubor, pokud obsahuje třeba Unicode znaky, tak ty Unicode znaky jsou zakódovány takovouhle escape sekvencí lomeno U a hexadecimální zápis toho Unicode znaku. Pak to není čitelné tedy vůbec lidsky, nicméně zase se vejdete do US ASCII kódování. Takže to se může stát, není to úplně časté, ale občas se to stane. Tak, ta syntaxe nebo serializace AD v Turtle má ještě další vychytávky nebo optimalizace nebo syntaktický cukr, jak tomu chcete říkat. Jeden se týká té už několikrát zmiňované vazby nebo toho predikátu ADF type, který tady v plné podobě vypadá takhle a říká, že něco je nějakého typu. A protože je to to první, co chcete o něčem říct, tak je taky to nejčastěji používaný predikát v podstatě a proto má syntaktickou zkratku E. Tady to E, tedy je opravdu to samé, jako byste tam napsali tohle celé URL, nebo kdybyste tam napsali ADF type, je to to samé. A je to z toho, že řeknete the page is a false document anglicky, když chcete to tvrzení. A tím pádem to E je zkrátka za to ADF type. Další zkrátka je v případě těch blank nodů. Už jsme si říkali, že blank node je zdroj, věc, jako každá jiná, až na to, že nemá to globálně jednoznačné iry jako identifikátor a tím pádem má ale v každé serializaci nějaký lokální v tom dokumentu platný identifikátor. Vypadá to takhle. No a když to takhle vypadá, tak to znamená, že ten lokální identifikátor se někde musí vzít, někde musí vymyslet a tomu blank nodu přiřadit. Což ručně dělat je dost nepříjemné, takže zase je lepší se tomu vyhnout a tady tohle z toho hra na té závorky je syntaktická zkratka právě za blank node. Kdy tady máme něco, co je vizitka, tady tohle je vizitka, a na té vizitce je adresa, no a ta adresa je blank node. Takže tady ty hra na té závorky říkají, že objektem té trojice, že tohle má adresu něco, tak je ten blank node, to jsou ty závorky, a uvnitř čas nenajdete plné trojice, ale jenom predikát objekt vždycky, protože tím subjektem je právě ten stejný blank node. Čili dalo by se to jako napsat tak, že tady jako objekt dám tady to potržítko, že jo, dvojtečka 1.2.3.4 a pak to použiju jako subjekt v těchto těch všech trojicích, ale takhle je to zase čitelnější, praktičtější s těmi hranatými závorkami. Další zkratky syntaktické se týkají běžně používaných datových typů, což jsou čísla a boolovské hodnoty. Čili jo, říkali jsme si, že když mám někde literál, tak vždycky je jeho hodnota obalena v dvojitých uvozovkách a pak tady za ty dvě střížky se dává iry datového typu, typicky z jazyka XML schéma. To samozřejmě platí, ale dá se to zkrátit. Třeba takový integer, když někde použiju, tak ho můžu v té AD v této serializaci zapsat jako prostě číslo bez těch uvozovek a tím říkám, že to je právě syntaktická zkratka za ten plný zápis. Akrát je to čitelnější. Pokud to číslo obsahuje tečku, tak je to zkrátka za číslo s desetinou částí. Pokud obsahuje exponent, tak je to zkrátka za číslo s plovoucí desetinou čárkou. No a potom pro boolovské hodnoty platí to samé. Takže true a false můžete použít bez uvozovek a pak je to syntaktická zkrátka za tu plnou hodnotu nebo plnou formu, což je ten řetězec true a řetězec false a za dvě střížky iry toho datového typu boolean. Tak, jenom velice v rychlosti nastíním, co se může stát, pokud v nějakém dokumentu začnete mixovat prefixované iry a relativní iry. A začne to být docela nepořádek a můžeme se podívat tady na ten příklad. Takže zkusme si přečíst, co tam vlastně
je zapsáno za AD v trojice. Začínáme tady tím A1, B1, C1. No tak, používá se menšítko a většítko, takže je to, není to prefixované iry, to by tam to menšítko a většítko nemělo. Takže je to buď absolutní nebo relativní iry. Nezačíná to schématem a dvojtečka, takže je to relativní iry. Otázka samozřejmě je, co je to základnou toho iry, protože předtím žádné base nebylo. No a tady v tom případě ta základna bude záviset na tom, kde se ten dokument vzal, nebo co nastavil ten vývojář, který načítá takovýhle soubor v nějakou knihovnou. A jo. Pak tedy nastavím tu základnu a mám tady další iry, A2. Tak zase je to relativní iry, ale tentokrát už vím, že základna bude tohle, takže je mi aspoň jasné, co za iry to vlastně bude, že to bude example.org/nf/A2. Pak je tady absolutní iry, to je úplně normálně absolutní iry, a C2 je zase relativní iry vůči té naposledy definované základně. Čili tady je to celkem jasné. No, teď ale uprostřed toho dokumentu já můžu tu základnu předefinovat. A nejenom, že ji předefinuju, ale já ji ještě předefinuju pomocí relativního iry. Takže nejdřív musím zjistit relativní iry, vůči čemu je relativní, no vůči poslední definované základně, takže tady tohle to bude example.org/ns/foo/. A tohle to nastavím jako novou základnu, čili tady tohle to A3, B3, C3 jsou všechny relativní vůči téhle nově spočítané bázi. No a potom do toho začnu míchat ty prefixy. Takže já můžu říct, že prefix bezejména je definovaný pomocí relativního iry. Zase musím vidět relativní vůči čemu, že jo? No a pak ten prefix bezejména použiju jako normální prefixované iry. A pak ten samý prefix bezejména já redefinuju zase na něco jiného, tentokrát pomocí absolutního iry. No, takže vidíte, že tohle rozhodně není lidsky čitelný ADF této soubor, protože vlastně člověk nikdy nemá šanci vědět, co přesně za iry tady tohle je, protože to používá všechny ty featurey, které ADF Turtle nabízí, a to tak, že je z toho totální zmatek. Čili poselství tohle z toho slajdu je, nedělejte to, používejte prefixy a vystačte si s tím, protože s těma relativníma iry to fakt není jednoduchý. Tak teď si dáme malou odbočku od serializací. Všimněte si tedy, že jsme si říkali teď o dvou standardních ADF serializacích, a to je ADF N-triples a ADF Turtle, což byla optimalizace těch N-triples. Teď se zamyslíme nad tímhle s tím menším problémem. Totiž říkali jsme, že ADF datový model je množina ADF trojic, těch jednoduchých tvrzení. Takže jedno z těch tvrzení může znít, že tady tato stavková stránka je vytvořena Jakubem Klímkem. Zase tohle je zjednodušené, není to úplně správné z několika různých důvodů, ale pro tenhle příklad to stačí. Takže takovéhle tvrzení. Co když já chci říct, kde jsem to tvrzení vzal, třeba z které webové stránky, případně kdy jsem ho slyšel nebo vytvořil, něco takového. Co když to chci o tomhle tvrzení říct? No, když chci v datovém modelu ADF něco o něčem říct, tak začnu tím, že to něco, o čem něco říkám, má iry, to použiju jako subjekt a pak říkám něco, predikát objekt o tom daném subjektu. Pokud chci říct něco o téhle trojici, tak mám problém, protože ta trojice jako taková nemá žádné iry nebo nějaký identifikátor, a tím pádem já ji nemůžu vzít jako subjekt a něco o ní říct. No, tenhle ten, a přitom bych chtěl, že ty případy užití jsou jasné, prostě vezmu někde nějaká data z webu a potřebuji říct, že tyhle ty data mám z nějaké stránky, nebo že jsem je vytvořil někdy a tak, to by se hodilo. No takže, co s tím? A jsou dvě možnosti, co se s tím dá dělat. Ta jedna je přímočará a řeší přesně ten nedostatek, co jsme si teďka identifikovali. To znamená, tady ta trojice nemá žádný identifikátor, nemůže o ní nic říct. No dobře, taky ten identifikátor přidělím. To ale znamená, že si tu celou situaci trošičku zesložitím. Já jsem měl tohle původní tvrzení, a já teďka tomu tvrzení chci dát identifikátor, tak dobře, já to udělám, teď bude to blanknout, ale mohlo by to být klidně iry. A já řeknu o tom identifikátoru, že to tedy je ADF tvrzení, má tenhle ten subjekt, má tenhle ten predikát, no a má tenhle ten objekt. No a protože jsem to takhle udělal, tak teďka můžu o tomhle tom tvrzení říct také, že bylo vytvořeno 23. dubna 2020 a další věci, další metadata. Takže pomohl jsem si, vyřešil jsem ten problém v rámci datového modelu ADF, v rámci ADF trojic,
Akorát, že teďka těch ADF trojic mám rázem 4 a vícekrát víc. To znamená, že už doteď jsem měl trošičku problém s tím, že ty ADF soubory jsou velké a těch trojic je tam hodně potom a teď jich najednou 4 a vícekrát víc. Takže a navíc se nad těmi daty v tomhle tvaru dotazuje potom později tím jazykem Sparkle hůře než v té původní podobě. Nicméně ten můj problém to řeší. No ale říkal jsem, že ty přístupy k tomu k řešení toho problému jsou dva. Tohle je ten první. Ten druhý se nazývá pojmenované grafy. A já to udělám tak, že jo, co jsem chtěl říkat, že tyhle trojice jsem vzal z nějaké stránky, tyhle trojice jsem vzal 20. dubna 2020 a tak dále. No tak já to tak udělám. Já řeknu, tyhle trojice všechny patří do nějaké skupiny, množiny a tu množinu si pojmenuju. Jsem v ADF, a tak samozřejmě pojmenovávám pomocí identifikátoru IRI. Takže já si tuhle množinu pojmenuju takhle a tím pádem, když mám to IRI, tak já o té množině můžu něco říct. Například, že jsem ji vzal z nějaké webové stránky a v nějaké datum. No a pokud náhodou ta množina obsahuje jenom jednu trojici, tak jsem vlastně ve stejné situaci jako předtím. Mimochodem, téhle technice se říká reifikace, to jsem zapomněl říct. Takže reifikace, tohle. No a tady pojmenované grafy. Takže ten přístup je jasný, ale mám tady jeden takový menší zádrhel. Já v tom datovém modelu ADF, kde mám ty ADF trojice, nejsem schopen říct, že nějaké trojice spolu nějak souvisí a že by měly být v téhle té pojmenované skupince. Kdybych tohle to uměl, tak už mám vyhráno. Já to neumím, tím pádem si musím rozšířit ten datový model. A nebudu mít ADF trojice a budu mít tím pádem ADF čtveřice. Kde ta čtvrtá část, budu mít pořád subjekt, predikát objekt a ta čtvrtá část je graf. To znamená jméno toho grafu, do kterého spadá tahle moje trojice. Takže řeknu, jako jsem měl předtím, že ta stránka byla vytvořena Jakubem Klímkem, tak budu mít stránka, byla vytvořena Jakubem Klímkem a patří do grafu example.org/namegraph/1. A tím pádem můžu říkat nějaké věci o tom pojmenovaném grafu. Akorát tedy potřebuji teďka pro každé tvrzení 4 části, nejenom 3. No a tím se dostáváme k pojmu, technickému pojmu z těch ADF specifikací a to je ADF dataset, ADF datová sada. ADF datová sada, když se řekne, tak se tím míní, že to je množina těch pojmenovaných grafů plus jeden takzvaný defaultní nebo výchozí graf, který nemá žádné jméno. A tedy, když pro nějakou trojici já řeknu, že, nebo neřeknu, do kterého pojmenovaného grafu patří, tak mi spadá tady do toho výchozího grafu. A tady to je množení těch pojmenovaných grafů a tomu toho jednoho výchozího grafu, tedy budu říkat ADF dataset. No a teď samozřejmě mám zase problém, že my jsme si ukázali 2 serializace datového modelu ADF, které se týkaly těch trojic. A já najednou mám čtveřice, takže ty první 2 serializace nemůžu použít, potřebuji si je rozšířit. No a tím prvním rozšířením je rozšíření té serializace N triples, naprosto přímočaré, do serializace N quads, která mi umožní zaznamenávat ty čtveřice. Takže teďka budu mít subjekt, predikát objekt a ten pojmenovaný graf a teďka, jinak je to úplně stejné. No a hnedka si ukážeme ještě skutečnou serializaci a to je trig. A trig je rozšíření té serializace ADF Turtle právě o podporu pojmenovaných grafů, kde pokud takovýmhle způsobem neřeknu vlastně nic, tak mi ta trojice spadá do toho defaultního nebo výchozího grafu. Pokud ty trojice uzavřu do složených uvozovek, ale nic před ní nenapíšu, tak to je to samé, taky, to jsou trojice z výchozího grafu. No a pokud ty trojice uzavřu takhle do složených uvozovek a přesto napíšu graf a IRI toho grafu, no tak ty trojice tady v těch závorkách, tak ty mi spadají do tohle pojmenovaného grafu a tím pádem ta čtveřice je subjekt, predikát, objekt a graf. No a tím pádem jsem schopen reprezentovat ten ADF dataset, čili výchozí graf a množinu pojmenovaných grafů. Tak, to jsme měli tedy 4 standardní serializace datového modelu ADF, kde jsme se na to dívali z pohledu trojic i z pohledu čtveřic. A teď se ještě vrátíme k těm ADF slovníkům. Slovníky už jsem zmiňoval, že jsou vlastně definice tříd a predikátů, které můžu použít pro reprezentaci dat v tom datovém modelu ADF. No a jedním z těch slovníků je slovník, který se dá použít pro tvorbu jiných slovníků
A tenhle ten slovník se jmenuje ADF schema. Je docela jednoduchý a ukážeme se ho teď právě proto, abyste byli schopni vlastně zadefinovat vlastní třídy, vlastní predikáty, které použijete ve vlastních datech třeba. No a ukážeme si příklad. Tady v tomhle příkladu já definuju hierarchii tříd, které budu používat potom někdy v datech. A říkám, že mám nějaké motorové vozidlo, vozidlo pro pasažéry, nějaké dodávky a nějaký minivan. To jsou všechno různé třídy a do těch tříd já můžu zasazovat konkrétní instance, které budu mít někde v datech. Takže dejme tomu, že modeluju autopůjčovnu. No a teď první věc, která úplně první věc, kterou mi ADFS umožňuje, je říct, že něco je třída. Pomocí tady toho ADFS class. Tak já řeknu, že tohle je typu třída a to znamená, že v datech bude něco typu tady motorové vozidlo. Druhá věc ohledně tříd, kterou mi právě ADFS umožňuje, je dělat hierarchii těch tříd. Takže já můžu říct, že tady vozidlo pro pasažéry je pod třídou motorového vozidla. A zase na to můžeme se dívat jako na množiny. Takže opravdu tohle znamená, že ta množina všech instancí osobních vozidel je pod množinou množiny všech motorových vozidel. Teď můžeme ponechat stranou, jestli to tak v realitě je nebo ne, ale v našem modelu to tak je. Dodávka je pod množinou motorových vozidel a tady ten asi nákladák je taky pod množinou motorových vozidel. Speciálně to znamená, že pokud v datech o něčem řeknu, že je to typu truck, tak je to stejné, jako bych o tom řekl navíc i to, že to je motorové vozidlo. No a můžu mít vícenásobnou dědičnost, takže já můžu mít tady minivan, který je podmnožinou van a passenger vehicle, není žádný problém. Potom platí to samé, to znamená, jakmile o ničem řeknu, že je to typu minivan, tak o tom taky říkám, že to je typu van a passenger vehicle. Vznikne tady takováhle hierarchie tříd, kde je umožněná vícenásobná dědičnost. Teď to byly třídy. Z hlediska ADFS už o třídách tam nic moc není, jenom ještě úplně nakonec si ukážeme, že jak třídám, tak predikátům je potřeba přidat lidsky čitelný název a popis, aby bylo jasné, co tedy za třídu to vlastně jsme definovali v datech. Ale teď se podívejme na ty predikáty, na ty vazby. A tohle je zvláštnost v tom světě ADF a možná to není intuitivní pro ty z vás, kteří mají za sebou objektově orientované programování, kde také jsou třídy, a definují jakési atributy a metody, ale pak ty atributy jsou závislé na té třídě. Prostě jsou to atributy dané třídy. V ADF tohle to tak není. Tady ty predikáty jsou takzvaně first class citizens, čili občany první kategorie. Oni existují samostatně. Takže já můžu prostě říct, že ve svém slovníku definuju nějakou vazbu, která propojuje knihy a jejich autory, ale nemusím definovat ty knihy a ty autory. Můžu prostě říct, tady je vazba, má tohle IRI, je to ADF property, tady pozor, tady je takový chyták, až s tím budete pracovat, že property má prefix ADF, i když je to jaksi část toho slovníku ADFS, zatímco class má prefix ADFS, tam se často potom chybuje. No a já prostě řeknu, já mám tady třeba věk a to je prostě vlastnost. A od té doby můžu ten věk používat jako název té hrany v ADF grafu jako predikát. Vůbec nemusím řešit, jestli existují nějaké třídy, jejichž instance tyhle predikáty propojí. Ale řešit to můžu. A když to řeším, tak to řeším pomocí RedFS range a RedFS domain, čili definiční obor a obor hodnot. No a tím pádem, když si tenhle ten příklad přečteme, tak co? Tak máme tady lidi, to je nějaká třída. Pak je autor, to je predikát, no a autor má obor hodnot lidi. Čili každý autor připojený touhle s tou vlastností se stává instancí člověka. Pak je tady má matku, je to vlastnost, no a má to obor hodnot ženy a definiční obor lidi. Tak taky dává smysl. Pak máme ten věk, tady tenhle je mimochodem vlastnost, která tady propojuje instance nebo dva zdroje a tady ten věk propojuje zdroj a nějakou hodnotu, nějaký literál. Takže to má obor hodnot přímo ten datový typ. Třeba XSD integer. Tak teď je tady jeden zase chyták, ve kterém se také často chybuje a to je tady ta váha. Mohlo by se zdát, že váha je taková obecná vlastnost,
Takže třeba kniha má váhu, že jo? Asi něco váží každá kniha a také motorové vozidlo má váhu, protože také každé motorové vozidlo něco váží. Takže já zadefinuji jednu takovouhle vlastnost, váha, a řeknu, že definiční oborem té váhy je kniha a motorové vozidlo. Protože obojí má nějakou váhu. No, ale je tady zádrhel. Tady tyhle tvrzení platí dohromady. To znamená, že jakmile bych měl nějakou věc, o které bych řekl, že má váhu třeba 20, tak díky téhle definici jsem o té věci řekl, že je to kniha a zároveň, že to je motorové vozidlo. Což často nedává smysl. A je to častá chyba. Takže pozor na to, všechno to tvrzení platí dohromady. No a tím se dostáváme vlastně k jedné z posledních věcí, které jsou v RDFS slovníku, a to je, že i ty predikáty mohou mezi sebou mít hierarchii. Takže já můžu mít tady řidiče, což je vztah. Propojuje mi nějaké motorové vozidlo a člověka, který ho řídí. Pak můžu mít primárního řidiče, což je vztah, který zase propojuje motorové vozidlo a člověka, který ho hlavně řídí. No a pak můžu říct, že ten primární řidič je pod vlastností obyčejného řidiče. Tím říkám, že každý primární řidič je také řidič, takže každý, kdo je primárním řidičem nějakého vozidla, je i obyčejným řidičem toho vozidla, obráceně to neplatí. Pak se to dá vizualizovat takovýmhle způsobem, že vlastně ten predikát, stejně jako jsme měli třídy, na které jsme koukali jako na množiny všech instancí daného typu, tak ten predikát je zase množina, ale čeho? Množina dvojic instancí, které jsou v tom daném vztahu. No a když se na to takhle koukneme, tak tady máme ty jednotlivé instance, ty jsou v těch vztazích, že? To jsou ty dvojice, takže tady tenhle ta instance ve dvojici tady s tou a tady ta instance ve dvojici tady s tou a tak dále. A tím pádem tady máme množiny těch dvojic a opravdu primární řidič je pod množinou té množiny řidič. Takže i takhle se na ty vazby dá koukat množinově. No a jak jsem sliboval, tak ke každé třídě, ke každému predikátu, protože nakonec jejich význam musíme vysvětlit zase člověku, tak je potřeba dát ADFS label, čili lidský čitelný název, ADFS comment, lidský čitelný popis. No a pak ještě se můžeme odkázat na nějaký ADFS zdroj, který nám dává víc informací, to je ADFS also, anebo na definici třeba v nějakém dokumentu, který mi popisuje ten slovník, ADFS is defined by. A to je z ADFS celé, takže opravdu jednoduchý slovník pro definici tříd, predikátů, definičních oborů, oborů hodnot a hierarchii tříd i predikátů. Takže takhle si můžete vytvořit pro vaši konkrétní doménu váš vlastní slovník. A pak ho použít v datech. Teď se ještě krátce vrátíme k datovému modelu ADF. Měli jsme tam jeden takový problém, a to je, že vlastnost, že ADF je množina trojic a nemají ty trojice mezi sebou žádné pořadí. Ale co když já to pořadí potřebuju? Protože třeba popisuju knihy nebo články vědecké a tam není jedno, jestli jste první autor nebo druhý autor. Takže já bych potřeboval zachovat to pořadí těch hodnot. A teď nemůžu, protože když řeknu, že kniha má autora první autor, knihová autora druhý autor, tak jsou ti autoři rovnocení, což není to, co bych potřeboval. Tak FAR je přímo ve specifikaci do toho modelu tohle je řešené a někdy se to používá, a to pomocí takzvané třídy ADF list. Když se podíváte na to, jak v těch trojicích ten seznam je řešen, tak vám to jistě připomene nějakou základní datovou strukturu a to je spojový seznam. Opravdu je to implementováno jako spojový seznam, kdy řeknete, že třeba tady máte ten červený puntík, bude nějaká kniha, ta šipka bude vazba, má autora. No a teď ukážete na ten spojový seznam. Tady bude ten první autor a zbytek bude další spojový seznam. Tady bude ten druhý autor a zbytek bude další spojový seznam. O každém tom uzlu se říká, že je typu ADF list, no a vždycky ADF first ukazuje na položku, ADF rest ukazuje na další spojový seznam, až ten úplně poslední ADF nil, což je prázdný seznam. Čili je klasický spojový seznam v ADFku ADF list. No, není to jediná struktura, která v ADFku je pro takzvané kolekce. Ten spojový seznam totiž má jednu vlastnost ještě, a to je, že je uzavřený, protože končí tím ADF nil, takže já vím, že jsem na konci.
Existují ale ještě takové takzvané otevřené kolekce, které tedy v ADF se příliš nepoužívají, ale existují a je dobré o tom vědět. Ty vypadají takhle. Já tady mám něco, co reprezentuje tu kolekci, a pak mám speciální predikáty s prefixem ADF, dvojtečka, a pak potržítko 1, 2, 3, 4 a čísel, kolik chcete. Tím, jak tady k téhle reprezentaci té kolekce, já můžu přidávat ty jednotlivé položky. No a pak o té kolekci řeknu, že je typu buď bag, to znamená množina, nebo sekve, to znamená sekvence, že u množiny, i když použiju tady to pořadí, tak u množiny na pořadí nezáleží. Když tam dám sekvenci, tak naopak na pořadí záleží. No nebo řeknu, že to je typu ADF alt, a pak, pak je na aplikaci, která pracuje s těmi daty, co vlastně znamená, že tady to je alternativa mezi položkou 1, 2 a 3. Takže je to podpora pro různé typy kolekcí v ADF, ale znovu říkám, to se moc nepoužívá. Používá se ale ten ADF list, a taky protože se tak používá, tak v serializaci ADF Turtle má i zkratku. A to takovou jednoduchou, že na pozici objektu můžete mít kulaté závorky a v nich prostě ty jednotlivé položky v tom pořadí, v jakým jsou v tom seznamu, a prázdné kulaté závorky jsou zkrátka za ADF nil. Tak, tohle je popsáno, tyhle struktury z dokumentu ADF schématu, ale to je jenom technický detail. Takže ADF schéma, zase datový standard, konzorcia V3C. A jedeme dál. Předtím, než se dostaneme k použití toho datového modulu ADF, což typicky jsou takzvaná propojená data, tak ještě si musíme zadefinovat jednu, nebo ukázat jednu jinou věc. A tomu se říká Open World Assumption. A totiž, to je něco, na čem je ten svět ADF v podstatě postaven. No a tenhle assumption, nebo ten předpoklad, říká, že pravdivostní hodnota nějakého tvrzení může být pravdivá, i když nevíme, jestli je nebo není pravdivá. Což takhle je trošku vágní definice, když se to vysvětlím na příkladu, takže ten příklad. Máme tvrzení, Mary je občanem Francie. A tohle z toho máme v databázi nějaké libovolné, to je jedno, nemusí to být ADF. Tenhle předpoklad otevřeného světa, ten se vyskytuje různě. Ale v ADF platí určitě a naopak v dalších databázích typicky neplatí. Takže Mary je občankou Francie a dotaz je Paul občanem Francie na základě toho, co víme v té databázi? No, když máme uzavřený svět, třeba SQL databázi občanů Francie, a tam Paula nenajdeme, tak říkáme ne, Paul není občanem Francie, protože není v té tabulce, ve které jsou ti občané. Ale v otevřeném světě ta odpověď je, že nevíme, jestli Paul je občanem Francie nebo ne, protože o něm nemáme žádná data. Takže v ADF to, že nějaká trojice chybí, tak neznamená, že by nebyla pravdivá. Nebylo pravdivé to tvrzení, které chybí. Tak to jenom říká, že to nevíme. Takže to je docela důležitý rozdíl. Typicky se to projevuje v aplikacích, které běží nebo vývojáři zvyklí na relační databáze, tak právě konstruují tak, že co v těch ADF datech nenajdou, tak berou jako, že neplatí. A ono to není tak. To, co v těch ADF datech není, tak prostě nevíme, jestli platí nebo ne. Takže to je tady open world assumption. No musíte na to myslet, že to chcete říct, a pak musíte mít na to příslušný slovník, který vám umožní říct, tohle tvrzení není pravdivé. A když tohle to budete vědět, tak víte, že není pravdivé. Když to nebude, tak nevíte. Tak, no a tím tedy jsme prošli datový model ADF, některé jeho serializace, a přesouváme se do uplatnění tohoto datového modelu v rámci konceptu takzvaných propojených dat. A když si budeme říkat o propojených datech, tak nejdřív si musíme říct, co si představujeme pod pojmem nepropojených nebo prostě obyčejných dat. No a pod tím pojmem si představuju data v jiných datových formátech, které jsou běžné na webu. Najdete data v těchto formátech celkem běžně a celkem často, a to je třeba datový model CSV, o kterém si také budeme říkat, nebo datový formát. A tady máme příklad v datovém formátu JSON. Takovéhle dvě datové sady, vysí někde na webu, no a
teď s nimi chceme pracovat dohromady. Koukneme se na ty datové sady a vidíme, že zřejmě se týkají filmů a herců, něco takového tam bude. A tady vidíme, že je tady IDčko záznamu, jméno herce a teď hraje sloupeček. No a tady vidíme zase, že jsou nějaké filmy a jejich hodnocení v tom JSONu. Tak představte si, máme dvě takové datové sady někde na webu. Chceme s nimi pracovat. Třeba chci kamarádovi poslat odkaz na tady Roberta De Niro, protože nevím, co o tom zrovna bavíme. Takže řeknu, podívej se na, a protože používáme identifikátory, že víme, co jsou identifikátory, tak říkám, podívej se na 1, 2, 3, 4. No a tady trošku narazíme, že jo, protože ten kamarád řekne, aha, 1, 2, 3, 4, to je identifikátor. A kde? Je to tady v té zelené datové sadě nebo tady v té modré datové sadě? Tady máme taky identifikátor 1, 2, 3, 4, ale něčeho úplně jiného. Co tím teda jako myslíš? Že? No a když mu teda řeknu, co tím myslím, že tím myslím herce 1, 2, 3, 4, tak přijde další dotaz. No a kde? A jak já se dozvím ta data s tím identifikátorem 1, 2, 3, 4? A zase budu muset vysvětlit. No, to jdeš tady na tu stránku, tam nascrolluješ tam a tam, tam bude odkaz na tenhle soubor, ten stáhneš a uvnitř ve sloupečku ID bude 1, 2, 3, 4 a to je ten záznam, který já myslím. Nešikovný, že? Potom tady je sloupeček hraje. Znamená ten sloupeček, že ten herec hraje v tom filmu, který se takhle jmenuje, nebo hraje roli, která se takhle jmenuje? To je rozdíl, že? Hraje ve filmu Joker, nebo hraje Jokera ve filmu, který se jmenuje nějak jiné? No, není to z toho jasné, takže zřejmě by bylo potřeba jít do nějaké dokumentace, která se někde vyskytuje, ale no, to ještě v lepším případě, ale nevíme kde. Takže zase problém. No a když se vyjasníme, že to je, že hraje ve filmu a tady máme datovou sadu o těch filmech, tak zase je tady problém, protože tenhle hraje v Jokerovi, tenhle hraje v Jokerovi, tady máme dva Jokery, jeden má hodnocení 9 a jeden 5,6, takže když se budu rozhodovat, jestli se na ten film podívám nebo ne, tak docela důležitá informace a já vlastně nevím, na který z těch dvou záznamů se ten první záznam odkazuje. Čili to je docela problém. No a když si řekneme, nebo pojmenujeme ty problémy, které tedy z daty v jiných datových formátech takhle existují, tak na něco z toho už jsme narazili, že povídáme si dneska o RDFku, takže jistě cítíte, že to řešení leží právě v tom RDFku, ale proč? No tak ten první problém je nejednoznačnost identifikátorů, že my jsme měli identifikátor, ale ten identifikátor byl očividně nelokální, protože platil jenom v rámci jedné tabulky a už neplatil ani v rámci dvou datových sad. Čili to bylo nedostatečné. Potom na základě toho identifikátoru 1, 2, 3, 4 já jsem nebyl schopen zjistit, kde vlastně ta data dostanu, jak se k ním dostanu. Musel jsem si zase říkat o instrukce. No a potom, když už jsem se dostal k tomu třeba herci 1, 2, 3, 4, tak tam bylo, že hraje v nějakém filmu, ale já jsem zase nevěděl, kde se dostanu k datům o tom filmu, protože tam bylo jenom název filmu a nic jiného. Takže tohle jsou problémy, které jsou naprosto běžné z daty, které se vyskytují na webu. No a to znamená, že když je chceme řešit, jakože je chceme řešit, protože chceme, aby se z daty pracovalo lépe, speciálně v případech, kdy máme více datových zdrojů a chceme s nima pracovat dohromady, tak máme nějaké nové požadavky. Jednak budeme chtít, aby identifikátory, které se v datech používají, tak byly globálně jednoznačné. Tak na to už jsme párkrát narazili, takže tam asi víme, kam to míří. Potom chceme, aby na základě těch identifikátorů jsme byli schopni nalézt ta data, o kterých se bavíme. Opět asi tušíte, kam tohle to míří. No a potom budeme chtít nějaké kontextuální informace. Takže když už budeme vidět kus nějakých dat a ty se budou týkat nějakého jiného kusu dat někde jinde, tak budeme chtít, aby bylo z toho prvního kusu dat jasné, jak se k tomu druhému kusu dat dostanu, že vůbec existuje a co znamená. No a otázka tedy je, jestli něco takového, nějaký systém datový nebo třeba nějaký jiný, jestli existuje, kde tyhle ty problémy jsou už řešeny. No a on existuje, že znáte všichni web webových stránek, po kterém rozdáte dnes a denně. Ten je postavený na čtyřech základních principech. Jsou úplně jednoduché, a to, že webové stránky se píšou v HTML, což je tedy jeden formát pro popis webových stránek. URL se používá jako globálně jednoznačné identifikátory těch stránek, takže
ty můžete sdílet a furt je jasné, kterou tu stránku myslíte. Navíc na základě toho URL můžete použít protokol HTTP k tomu, abyste se dostali k té webové stránce na internetu a viděli. No a potom, když tu, na tu stránku, když ji čtete jako lidi, tak vidíte, že tam jsou odkazy na jiné stránky, kde najdete více informací o nějaké té věci. Takže to je ten kontext. No a v tomhle prostředí se nám pohybují webové prohlížeče a vyhledávače, kde když si řekneme, co tedy s tím webem můžeme dělat, to znamená, že můžeme publikovat a konzumovat lidsky čitelné texty a můžeme si je zobrazovat, když víme URL, tak ty vyhledávače nám tenhle část trošku usnadňují, protože my ta URL už nemusíme znát. My si je najdeme, že v nějakém vyhledávači pomocí fulltextového vyhledávání například nebo pomocí klíčových slov. No ale tenhle systém tak nějak funguje nedávno, slavil 30 let, tohle je Sir Tim Berners-Lee, který ho vynalezl, ten systém web. No a teďka, jak to souvisí s těmi daty? No my se budeme snažit aplikovat ty základní webové principy na data. Tak, aby se s těmi daty pracovalo stejně dobře, jako se pracuje s webovými stránkami, když je procházíte a čtete jako, jako lidé. Takže představme si takovýhle pět nějakých webů, které obsahují informace o Praze. Jedno je demografie, pak je tady veřejné zakázky, základní informace, projekty financované z evropských zdrojů a nebo rozpočet Prahy. To jsou všechno webové stránky nebo webové portály celé, které obsahují spousty užitečných informací o Praze. Proč tení lidmi? No a teď si řekněme, že se chceme dotazovat nad těmi informacemi, které tam jsou a chceme třeba peníze utracené v Praze za dětská hřiště za posledních 5 let, přepočteno na jedno dítě. Tak aby jsme dokázali zodpovědět takovouhle otázku nebo takovýhle dotaz, tak ty informace na těch webech asi budou. Ale protože jsou lidsky čitelné v podobě HTML stránek, tak zodpovědět tu otázku pro nás jako vývojáře je dost netriviální úsilí. Že? Představte si teďka každý z vás, co by to pro vás znamenalo, zodpovědět takovouhle otázku nad těmi webovými stránkami. Kdybyste to měli udělat, museli udělat v práci. Že? No tak bude to znamenat, že musíte si projít ty weby, zjistit, kde jsou jaké informace. Musíte si to nějak někam zapsat. Pak musíte na těch webech identifikovat ty stránky, které obsahují relevantní informace pro ten dotaz. Teď každá ta stránka je v jiném formátu, takže musíte napsat nějaký převodní mechanismus, nebo nejdřív vůbec musíte ty relevantní stránky stáhnout. Pak je musíte převést do nějakého společného datového modelu. Ten musíte vymyslet, musíte si spustit zřejmě nějakou databázi, do té ta data nahrát a pak napsat ten dotaz třeba v SQLku a dostat odpověď. Takže spousta práce. Přitom ty weby typicky vypadají tak, že máte tu webovou prezentaci a ta je generovaná z nějaké databáze. Že? Když se bavíme třeba o tom rozpočtu Prahy, tak samozřejmě to není tak, že by nějaká paní tam prostě sedla a psala tam ty grafíčky ručně, že jo, pro každou městskou část a podobně. Ne. Pod tím je databáze, ze které se to generuje do HTML podoby pro čtení lidmi a vy jako vývojáři byste zase museli to dekódovat z toho HTML do nějaké jiné databáze a tak dále. No, ta situace není dneska už taková. Typicky, když ta data jsou určená ke zveřejnění a je pod tím webem nějaká ta databáze, tak je vedle toho webu i nějaké API, které vám zpřístupní ta data jako vývojářům a vy potom nad těmi API můžete dělat takzvané mashup aplikace, zkrátka s těmi daty nějak pracovat. No ale v tom našem scénáři, o kolik vám vlastně tohle z toho, že existuje to API, usnadní ten život? Když chcete zodpovědět tu otázku na ty dětská hřiště. No, jako trochu jo, ale ne moc, protože stejně, když ty informace máte takhle v těch různých databázích, tak každá z nich je zpřístupněna přes jiné API. Vy ty API musíte nejdřív najít, pak se v nich musíte vyznat. Zase musíte z těch jednotlivých API ty relevantní informace vytáhat někam k sobě, tam udělat databázy, nahrát to tam, dotázat se a tak dále. Takže jediné, co existence toho API ušetří, je, že nemusíte
ten poskytovatel nemusí ty informace zakodovat do HTML, vy nemusíte zase dekodovat HTML do nějaké strukturované podoby, ale zbytek je pořád stejný. No a tady tenhle ten problém se taky někdy vizualizuje takovýmhle obrázkem, tomu se říká síla sociálních sítí, kde vlastně každá ta sociální síť, ale teď nemusí to být sociální síť, může to být libovolný zdroj dat o nějakém jednom typu věcí, třeba úřední desky nebo turistické cíle, můžete si představit, co chcete, tak každý ten datový zdroj je takovéhle silo, čili hluboká díra, že jo, obehnaná vysokou zdí a v ní jsou ty data. No a tady je to ilustrováno na sociálních sítích, protože to je takový jeden z palčivých problémů na webu. No a ten problém tady je, že zkuste tedy si poslat třem kamarádům, kteří jsou každý v jiné sociální síti, poslat jim všem jednu zprávu. Moc šikovně to nepůjde, že jo? Buď máte vlastně dvě možnosti. Buď to vy si zřídíte účet v každé z těch sociálních sítí a tam tomu svému kamarádovi pošlete tu zprávu, anebo všem těm kamarádům řeknete, ať jdou za váma do vaší sociální sítě a když to udělají, tak tam pošlete tu zprávu. No, není to ideální, že všechno jsou to sociální sítě, kde měli jednotné rozhraní, tak je jedno, kdo je kde a můžete posílat ty zprávy libovolně. Není to tak. No a pojďme si tedy srovnat ten stav přístupu k datům na webu vlastně tímhle s tím přístupem, s těmi principy, na kterých je postaven web webových stránek, který ale funguje docela dobře. No, tak na webu dokumentů, čili webových stránek, textů, pročtení lidmi, jsme měli URL jako jednotný globální identifikátor těch jednotlivých artefaktů, těch dokumentů. A na tom aktuální webu s těmi API a tak žádný globální jednoznačný identifikátor těch věcí, o kterých máme data, vlastně neexistuje. My máme identifikátor toho API, toho přístupového bodu, to jo, ale tam to končí a potom s tím API se musí komunikovat už podle toho, jak to dané API je postavené. Měli jsme jednotný formát HTML pro všechny dokumenty na webu a tady z každého API lezou data v různém formátu, takže potřebujeme umět všechny různé formáty. Měli jsme jeden protokol HTTP pro lokalizaci a přístup k těm jednotlivým dokumentům. No a v tom světě APIček máme HTTP pro komunikaci s tím endpointem toho API, ale potom každé API má různé parametry s různými možnými hodnotami a tak dále, takže už si nevystačíme s HTTP. Už musíme umět to dané konkrétní API, které je po každé jiné. No a nakonec jsme měli linky mezi webovými stránkami, dokumenty, ty byly standardizované, ale mezi těmi jednotlivými API a daty z těch API žádné standardizované linky na stejné nebo podobné entity v jiných API prostě neexistují. Takže tady je velký prostor aplikovat ty principy, co známe z toho webu dokumentů, na data. A aplikovány moc nejsou. No a otázka je, jestli být aplikovány mohou. No a jak jsme si už povídali o ADF a identifikátorech, tak jistě tušíte, že mohou. No a právě té aplikaci těchto principů na data na webu se říká propojená data. Je to tedy sada takových best practices, která sleduje dva cíle. Jeden cíl je pořádně popsat, co ta data znamenají. To znamená použít třeba ADF slovníky, že jo, pro popis toho, že tahle položka znamená přesně tohle z toho a ne nic jiného, což řeší ten problém s tím sloupečkem hraje, kde nebylo jasné, jestli hraje ve filmu nebo hraje roli, nebo tak to teďka v ADF s těmi predikáty už umíme, protože každý predikát má URI globálně jednoznačné a tím pádem je jasné, co ta položka znamená. No a tím druhým cílem je propojovat data z různých datových zdrojů, protože jsme na webu. Takže když budu mít data z jednodatového zdroje a z druhého datového zdroje, tak ta data z toho jednodatového zdroje mi můžou klidně odkazovat na ta data z toho jiného datového zdroje, protože oba ty datové zdroje používají URL pro identifikaci entit a ty další techniky, které si dneska ukážeme. Takže zase Tim Berners-Lee sformuloval čtyři principy takzvaných propojených dat. Jsou, nebo vychází z těch základních čtyř principů webu dokumentů, webových stránek. Akorát jsou aplikovány na data. Čili první dva říkají, všechny věci budeme identifikovat pomocí URI a ta URI budou HTTPS nebo HTTP URI, aby se k ním dalo dostat pomocí již zažitého HTTP protokolu. Aby když si prostě o tu věc s tím URI chci říct, tak abych mohl. No, zkusme se podívat na web dokumentu, jak by vypadal, kdyby
tenhle dva principy byly porušeny. To znamená, to, co známe všichni webové stránky, že? Kdyby najednou ty webové stránky neměly URI nebo URL, jak bychom vlastně takový web používali? No těžko, protože když bychom viděli nějakou stránku a chtěli sdílet s někým třeba po WhatsAppu nebo po nějakém Messengeru, to je jedno, tak nemáme ten identifikátor, který bychom mohli poslat. Musíme vysvětlit, jak jsme se k té webové stránce vlastně dostali a co je na té stránce zajímavého, protože nejsme schopni prostě na tu stránku ukázat. Takže jistě cítíte, že to by byl dost divný zážitek. No a přitom, když si vzpomenete na ty datové sady, ty normálně vypadající, že jo, tak to je přesně to, v jakém stavu jsou. Já prostě nemůžu ukázat na nějaký konkrétní řádek typicky, protože prostě tam nemám ten identifikátor, který by byl globálně jednoznačný. No, takže teď tedy budeme postupovat podle těch principů. Budeme mít ty první dva principy. Každé věci přiřadíme URI nebo IRI. Takže když budeme ve svých datech, je to zase inspirováno stejným příkladem, mluvit o městě Praze, Pražské radě, nějakých projektech, zakázkách a tak dále, tak každé z těch věcí přiřadíme URI. To můžeme udělat, protože už máme webové stránky, použijeme stejnou doménu, stejný protokol, jenom si rozhodneme v rámci jednoho poskytovatele, jak budou vypadat ty cesty. No a takhle každé věci přiřadíme URI. To je celkem jednoduché. Takže tady máme Prahu jako město, tady máme radu, tady máme nějakou veřejnou zakázku. Takhle stejně bude postupovat třeba ministerstvo financí, předtím to byl magistrát, a stejně budou postupovat i další poskytovatelé. Prostě každý se koukne na svá data a těm datovým entitám přiřadí každé z nich nějaké URI. No tak to bylo jednoduché. Teď ten třetí princip říká, když k tomu URI někdo přistoupí, poskytněte data ve standardní reprezentaci. Ta standardní reprezentace je RDF, takže to je to, co jsme si říkali v první části přednášky. No, zase srovnejme si to s webem webových stránek a řekněme si, co by se stalo, kdyby na jedné webové stránky nebyly všechny HTML. Pikantní na této situaci je, že to je něco, co zažíváme dnes a denně pořád. Protože vzpomeňte si, kdy naposled jste prostě na mobilu chodili skrz stránky, všechno bylo dobrý a teď, když už jste byli ty nejdůležitější informace, tak tam bylo a více informací zde, když jste tam klikli a stáhnul se vám PDF nebo Wordovský dokument nebo něco horšího, tak jste museli schánět, v jaký aplikaci to otevřít a pak jste tam viděli text, že jo, který mohl klidně být na webové stránce v tom HTML, ale prostě někdo to tam dal jako simulování stránek papíru prostě ve Wordu. Tak to bohužel se děje i dodnes, ale víme všichni, jak je to nepříjemný. Takže stejně nepříjemný je to i v těch datech, že s nima má pracovat. Tady jenom taková maličká technická odbočka. A všichni jsme zvyklí, že když vidíme URI, dát ho do webového prohlížeče a dostat webovou stránku. Teď, když jsme řekli fajn, a teďka nám URI budou reprezentovat data, datové entity, takže dostaneme vždycky nějaký RDFko, tak by se to nemuselo úplně všem líbit. Naštěstí máme takzvané restovské principy nebo principy REST a protokol HTTP, který je na tohle připraven a má každý HTTP požadavek má accept hlavičku, ve které říkáme jako klient, v jaké reprezentaci si přejeme vidět reprezentaci daného zdroje s daným URL. No a když jsme webový prohlížeč, tak říkáme, že chceme vidět HTML reprezentaci. Když jsme aplikace, která chce data, tak řekneme, že chceme tu samou reprezentaci toho samého zdroje, ale třeba v ADF. Takže žádná nepříjemná situace se nám nestane. Můžeme klidně použít jedno URL k reprezentaci jedné věci a říct si o její reprezentaci, jak ho to bylo, tak třeba v ADF. No a tím nám zbývá čtvrtý princip propojených dat a to je ten kontext. To znamená, když už poskytujete data, tak poskytněte i odkazy na jiná související data, tak aby se uživatel mohl rozhodnout, zdali těch odkazů využije a dozví se něco zajímavého dalšího, anebo třeba ne. Zase se zamyslíme, jak to vypadá na webu stránek, kdyby najednou zmizely všechny odkazy na jiné stránky. No tak představte si takovouhle wikipedistickou stránku o Praze. Vidíte, že je to hodně modré a každá ta modrá část je nějaký odkaz na související věc. A teď to, že by tam ty odkazy vůbec nebyly. Byl by to jenom tenhle ten text. To takže, kdybyste chtěli vidět, co je gotika, renesance nebo třeba Pražský hrad, tak byste si to museli hledat někde jinde, protože ten autor té stránky vám tam nedal odkaz, i když o tom píše, kde vlastně se dozvíte více informací. Tak zní to směšně, ale zase to je přesně stav věcí,
nebo stav těch dat, stav publikace dat na webu bez použití vlastně ADF a propojených dat. No, takže to jsou ty čtyři principy, čili ten aplikace toho čtvrtého principu znamená, že některé ty trojice v ADF, které budou poskytnuty, tak jejich objekty třeba jsou úplně z jiné datové sady. No ale protože víme, že subjekt je URL, objekt je URL, tak to URL může být libovolné a tím pádem může být u libovolného poskytovatele. No a tím pádem nám vlastně nemusí z technického pohledu vůbec vadit, že najednou se ptáme třeba nějakého úplně jiného webového serveru. Je tady jeden takový zádrhel, který možná už si všímáte, že tenhle poskytovatel i tenhle poskytovatel, všichni tady mluví o tom červeném, obdélníčku. Všechno je to Rada hlavního města Prahy, ale má tři různé identifikátory. Je to problém nebo to není problém? No není to problém, pokud jsme schopni říct, že ty tři identifikátory ve skutečnosti identifikují stejnou věc reálného světa. A k tomu právě slouží tady ten jeden predikát all same as, o kterém všichni uživatelé propojených dat vědí, že znamená přesně tohle. Tedy ta entita reálného světa identifikovaná tím subjektem je stejná jako entita reálného světa identifikovaná tím objektem. A tím pádem, když vidím tyhle tři datové sady, tak i vím, jak se chovat tady k těm třem identifikátorům, protože vím, že mi identifikují stejnou věc a tedy všechna ta tvrzení o nich jsou vlastně tvrzení o stejné věci. No a protože jsme potom už na webu dat, tak nám i mizí hranice mezi těmi poskytovateli, protože už vidíme jenom URL jedné věci, URL druhé věci a ty vazby, a u kterého poskytovatele vlastně zrovna jsme, je už podružné, stejně jako když klikáte skrz webové stránky. No a tím pádem vlastně vidíme, že všechny ty principy, na kterých byl postavený web dokumentů, tak jsou aplikovány na data naprosto přímo, plus tady jsou ty slovníky, o kterých už víme, že to jsou vlastně definice tříd a predikátů, které se v těch datech vyskytují. Ještě můžete mít otázku, fajn, slovníky, a kde je najdu teda nějaké existující, tak to kde je tady v tomto katalogu Linked Open Vocabularies, kde jsou registrovány slovníky, které se běžně používají na webu dat, právě v ADF. A každý, kdo vytvoří nový slovník, tak se ho tady může zaregistrovat tak, aby ten, kdo přijde další a chce reprezentovat svá data, která se týkají něčeho podobného jako některá předchozí data a už pro ně existuje slovník tady, tak aby ho tam našel. Takže Linked Open Vocabularies je vlastně katalog slovníků, které se na webu vyskytují. No a taky se dá na propojená data dívat jako na vlastně technologii pro přístup k technické interoperabilitě dat. Před propojenými daty jsme měli data v různých formátech, která jsou propojena s jinými daty možná vůbec a možná nějakými proprietárními technologiemi, no a jsou ještě přístupná pomocí různých API. Když aplikujeme ty principy propojených dat a model ADF, tak se trošku posuneme. Není to, že by to bylo finální řešení, ale trošku se posuneme, takže ta data jsou všechna v ADF ve stejné formátu, jsou stále přístupná pomocí různých API, ale ty API už jsou podobné, protože pracují se stejným formátem. No a hlavně ty propojení mezi těmi jednotlivými entitami už jsou standardizovaná. Takže jsou to webové odkazy jako každé jiné. No a pokud by ta data z těch jednotlivých portálů o Praze, jak jsme viděli na začátku, byla opravdu publikována pomocí principu propojených dat, tak zodpovězení té otázky o těch dětských hřištích, tak by bylo opravdu jenom napsat ten dotaz, dotazovacím jazyce Sparkle, a všechno ostatní, ty kroky předtím, my jsme si ušetřili. Protože by všechna ta data byla publikována standardním způsobem, se standardním rozhraním a jednotně přístupná. Tak. A došel čas, takže tady tu otázku si zodpovíme na začátku příští přednášky. Čili uvidíme se na cvičení, kde si budeme s ADF pracovat a příští den na přednášce.